Krásný a veselý den, milí diváci. Veselý, protože tady mám Tomáše Borla. Ahoj Tomíku, vítám Přátelé, tě u nás. Zdravím vás a samozřejmě nejdřív zdravím tebe, ale já už jsem se zahleděl k vám domů, takže jsem vás dlouho neviděl, takže prostě jsem hned vítal vás a samozřejmě děkuju, že se tady vidíme a že opět najedeme na tu pořádnou vlnu života. Ano. Protože dneska je to ve svatý technologii. No to bude tak zajímavý téma a tak potřebný. A tak potřebný. Přátelé, každopádně, pojďte se s náma zastavit, nechte veškeré činnosti, kterou právě teď děláte a naprosto se do toho videa zaposlouchejte. Prostě úplně si to pojďte s námi užít, protože tahle doba je pro nás všechny výjimečná a vyžaduje veškerou naší pozornost, jak tělesnou, duševní, tak duchovní. A zároveň vám posílám úsměv do vašich životů. No. Tomíku, ty jsi řekla, že ta doba je výjimečná. Čím je, prosím tě, tak výjimečná? Výjimečná je, tak začne trošku jinak, ale proč ne? Ne, tak řekni. Ale ne, jako právě. Jenom jednou větou. Výjimečná je vlastně v tom, co se děje, v tom, co jako každý individuální člověk zažívá, co zažívá naprosto tato planeta. A řekl bych, že to prostě je období hlubokých proměn. Hlubokých proměn, ale zároveň já to nazvu dneska, když jsem jel sem do toho krásného studia, a ještě bych teda chtěl říct mimořádně do toho našeho vstupu, přátelé, je to 12 let, co spolupracuju s Cesty k sobě. Když jsem natočil první video, tak běhlo už 12 let. A já si moc vážím Cest k sobě, že jsme tak historicky vlastně téměř spjatý, protože ty si říkala, že to začínalo rok vlastně předtím, takže já mám jenom rok zpoždění. Jeden z prvních. No vlastně my existujeme 13 let a na podzim už nám bude 14. Tak vidíte, jak to letí a je to úžasná televize, která prostě pro vás zprostředkovává obrovské množství těch důležitých věcí k vašemu životu. A i sama Cesty k sobě určitě se blíží k velké transformaci. A je důležitý podpořit. Přesně, když na podzim začala, jsme šli do 13. Tak já říkám, tenhle rok pro nás bude hluboce transformační. To bude smrt veliká, taky že jo. Musím to potvrdit, procházíme si všichni hlubokou transformací. Cesty taky samozřejmě, jakože tým a ano, cesty. Ano. A zažíváme hlubokou smrt. Všechno starý se uzavírá, jo. Ukončuje a těším se, až ta 14. to už bude na podzim, ano. Až naběhne, což by je taková pozitivní změna, ano. Lehkost. Ano. A ano. Já se moc těším na tu novou lehkost bytí v cestách. A já se jako těším taky, protože pro mě vlastně Cesty k sobě jsou prostě takovou mateřskou televizí, prostě, protože nás vlastně ten osud spojil, to všechno tak nějakým způsobem vzniklo před těma 12 lety a je úžasný prostě v tom pokračovat, vidět, jak sama ta televize prochází prostě různýma proměnama, že tuto televizi čeká úžasný transformační období, který je prostě něčím úplně novým a cítím i sám, že i ta televize musí do dalšího vlastně přerodu a že vlastně těch 12 let, co já jí znám a co tady vlastně jsem, tak prostě udělala množství práce. A opravdu se blíží k 14. narozeninám a těším se na tu proměnu a já děkuju za to, že mám tady otevřené dveře a že se můžu přicházet a skrze tyhle kamery a skrze Cesty k sobě k vám promlouvat, protože si vážím těchto věcí. Takže samozřejmě hluboká podpora Cesty k sobě a samozřejmě zdravím veškerý diváky na Slovensku, protože mi píšete a věřte, že Cesty k sobě vysílá k vám na Slovensku a určitě za vámi v rámci cest přijedeme. Ano, moc rádi. Máme Slovensko moc rádi. Opravdu. A ty jsi řekla jednu důležitou věc, vlastně v čem je ta výjimečná vlastně doba. A já vlastně na to navážu v tom smyslu, a já jsem to dneska nazval, když jsem přijížděl do toho studia, vypařování se hmoty. To znamená, víte,
nejenom to, nebudu pojmenovat tu věc, co se tady dělá dva roky, vlastně řekněme ta nemoc, posléze vlastně nastoupila válka, posléze vlastně obrovský transformační období v tom smyslu vlastně financí, peněz, protože vlastně to doléhá prostě nejenom vlastně na nás samotné, ale vůbec na všechny ty státy a tak dále. Ale víte, ona se, není to způsobený jenom vlastně lidským faktorem, ale je to způsobený i samotným vývojem vlastně člověka jako kolektivního vědomí, ale samozřejmě i jako duchovních faktorů. Proč? Tyto věci se dějí, že jsme skutečně na hraně změny. Já už jsem mluvil o nich několikrát v tomto videu a sám, když jsem zvláštně dneska stál na zastávce na Flóře, čekal na autobus 136, tak jsem naprosto, protože vnímám vlastně srdcem ty reality, jak se ta realita mění. Prostě vnímám, že skutečně se blížíme do velice důležitého období. A proč já jsem nazval vypařování hmoty? Protože a to, co se i děje v rámci těch válek a v rámci vlastně starého světa. Dejme tomu, že prostě jaksi z pohledu vývoje duše a našich životů se opravdu ukončuje jeden velice výjimečný cyklus, který vlastně přestává, jak se vypíná, zkratovává. To je jako když prostě přijímáte někde energii prostě a někde je přestřihlej drátek, tak se vám může vypínat televize nebo něco. Takže ona tato realita zkratovává, vypíná se a vlastně jako nahazuje se nová, ale pořád je tam ve své podstatě střed těchhletěch vlastně událostí. Zároveň taky z pohledu vývoje tyto věci už jaksi vlastně překážejí, protože v rámci evoluce vlastně už jsme zároveň i v hlubokém zpoždění a proto ten tlak je tak obrovský. A jaksi sama hmota je námi vlastně těma činama přeplněná. A ona se vlastně v těch realitách vlastně láme. Ona tlačí na ten další vlastně prostor, na ten nový prostor a vypukává tak ve své podstatě, protože vlastně už jako ty naše činy a ten starý svět, ten obsah toho starého světa už jaksi nemá místo. Jo, už nejde žít takhle. Takže vlastně ve své podstatě se to všechno tohle láme a je vyplněný ten prostor. Naprosto vlastně stará realita jaksi přestává vlastně pomalinku vlastně fungovat, protože je už velice zastaralá a z pohledu vývoje je tlak vlastně na naše vlastně duše a těla v tom smyslu duchovního vývoje vlastně určitý, ale samozřejmě pozitivní tlak, aby se naše životy již nevyvíjely podle těch vlastně starých vlastně věcí. A zároveň, proč jsem nazval vypařování té hmoty, protože ta hmota jaksi, ta nepodstatná, nefunkční se postupně vlastně vypařuje a nahrazuje jí vlastně, řekněme, ta nová cesta do ráje. A znovu to ještě nazvu, skutečně tohle období je převratný v tom, co se děje. Já jenom řeknu věc, já jenom věřím a doufám, že nebude k tomu potřeba větších těch dramat, jo? Protože zákonitě přechod na novou úroveň bytí může znamenat mnohem větší dramata, než v současné době skutečně zažíváme, jo? Protože ty třecí desky jsou vlastně tak mimořádně vlastně silný a vemte si, tahle stará realita nebo to konání Matrixu je tady už strašně dlouho, takže vlastně ono má určitý svůj vlastně nějaký vývoj a tlak a vlastně dojíždí, ale dojíždí vlastně řekněme i v té agresivitě, jo? To znamená, ten konec někdy může být velice agresivní, ale záleží to zase vlastně na nás samých, kolik skutečně my uděláme vnitřně práce. Já si tohle ale období užívám a vnímám ho jako velice šťastný, protože ve své podstatě, i když my tady vlastně s Alžbětkou sedíme a vysíláme k vám, přesto už tady existuje vlastně nová úroveň bytí a de facto už spousty lidí vlastně přestoupilo naprosto do toho nového kmitočtu. Takže v tom je revoluční, v tom tohle období, ale samozřejmě může být mnohem agresivnější, než se zdá. A
A já se vracím ještě... Obzvlášť ten starý svět je agresivní. Tak samozřejmě, hlavně a právě. A to jsme si ty poslední dva roky dost prožili. Tak. Není to ještě u konce, ale není, zatím. No. Jo, je to prostě boj skutečně teď všeho možného, ale na druhou stránku musíme si říct, že za mraky vždycky vychází slunce a slunce je ve své podstatě na cestě a nový svět je na cestě. Jo? On už tady ve své podstatě je. Ale jenom bych chtěl ještě vlastně se vrátit k tomu vypařování. My to tady nazýváme vlastně inflací, zjišťujeme, že prostě naše peníze vlastně už nám tolik neslouží a já bych chtěl říct, a i když si opravdu spoříme a hromadíme vlastně tu hmotu, tak vlastně ten i starý svět ve své podstatě nám ukazuje jeho nedokonalost a nefunkčnost. Můžeme mít prostě vlastně naspořeno obrovské množství peněz a stejnak ve své podstatě nám je vlastně ten systém může vzít a o něj je připravit nebo ve své podstatě znehodnotit. A vlastně proto já jsem to nazval vypařováním toho, protože vlastně v rámci dalšího vývoje my máme vlastně umět pracovat vlastně v tom, s tou hmotou. Proto je tlak i na ty vlastně naše, vlastně řekněme, finanční prostředky, na ty naše peníze, protože z pohledu vývoje jako duchovně my je nepoužíváme správně. Jo, my je skutečně zase používáme na úroveň hmoty. To znamená, že my od malička vlastně co vstoupíme do toho světa, tak všichni nám už říkají, co to jsou vlastně peníze, co to jsou korunky, co si za ně můžeme vlastně kupovat vlastně a tak dále. A vlastně my je v rámci toho vývoje vlastně směňujeme pouze za ty hmotné věci. Je nám tak vlastně dáno, že za tyto můžeme koupit auto, dům, televizi, všechny hmotné ve své podstatě věci. Ale spíš vlastně to bude fungovat vlastně to, že peníze mají sloužit k prožitkům, k duchovním vlastně cestám, k zážitkům, tedy k cestování, skutečně k duchovnímu rozvoji, protože ty peníze mají vlastně plynout. A jak si vlastně ta hmota, protože jsme vlastně i, proto řekněme v uvozovkách, inflace, my to nazýváme inflací, ale je tam vlastně i tlak vlastně ve své podstatě na nás z pohledu nějakého vývoje, že vlastně s nima nezacházíme vlastně jaksi dobře. A na druhou stránku, i přesto, že hodně jsme materiální, vlastně, že ve své podstatě tu hmotu, jak si bereme, já tomu říkám, že se bereme materiálně vážně. Jo? Vemte si, že vstoupíme do toho světa, oblíkneme to tělo a teď vlastně jaksi děláme víc pro to třeba tělo, nebo proto, aby jsme měli ty důležitý a výkonný zaměstnání, aby jsme vydělávali co vlastně nejvíce peněz a vlastně měli toho co nejvíc. A ve své podstatě jakoby ta naše podstata ale je hlavně duševno-duchovní. A my vlastně ty životy jsme zaměnili za extrémně materiální. Takže i ten nový svět, ten přechod do toho nového světa vlastně má fungovat, pokud tam i má být nějaká měna nebo nějaký finance, tak už by měly vlastně fungovat skutečně ve spirituálno-duchovní vlastně rovině a neměl by tam vlastně být, že ten papírek už bude sloužit spíše vlastně skutečně k prožitkům, zážitkům, k duchovnímu rozvoji, podpoře společnosti, podpoře lásky vlastně a zároveň podpora jeden druhýmu. Nebude to sloužit vlastně čistě jako obžerství sebe samotného, jenom já, ale peníze budou vlastně funkční a budou fungovat v aktivitě pro tu společnost, pro ten rozvoj, protože my si musíme uvědomit, že vlastně všechno, co tady jsme vytvořili, má sloužit vlastně té společnosti a ne jenom nám, jakoby prostě nám osobně. Tím vlastně se i zároveň oddělujeme. My díky těm penězům se oddělujeme. Někomu dokážeme dát, za tohle dokážeme zaplatit, za tohle krásný auto dokážeme zapilotit, ale třeba jít duchovní cestou prostě nebo něco, tak tam už se lámeme, přeci za to ten člověk nemůže vzít ty peníze a tak dále. A to jsou přesně ty hodnoty, kdy my vlastně říkáme, toto je správně, ale to je vlastně naučení tím systémem, kdy vlastně my jsme zvykli, že za tohle my dáme, ale za tohle vlastně už ne. Takže to je i to vypařování hmoty a já si to fakt jako užívám, protože se to vlastně mění v rámci vlastně i toku vlastně peněz a těchto těch věcí. Proto to období je vlastně naprosto tak výjimečný. Ale já bych se ještě vrátil k té svatý technologii. Teď jsme to krásně jako... Diváci určitě přemýšlí nad tím, co tím chceš říct. No, co to znamená? Přátelé, to protože spojení.
znáte mě obrovsky, obrovsky vlastně dlouho a jak já můžu říct něco jiného než tou svatou technologií, myslím skutečně stav srdce. A zároveň vlastně stav srdce vlastně je skutečnou technologií, božskou ve své podstatě technologií, kterou jsme dostali vlastně do života. My prostě prodáváme za tu materii. Jo? To znamená ve své podstatě, jak bych to řekl, čím více stáváme tou božskou bytostí, tím se stáváme tím božským životem a zároveň ve své podstatě tím by se vlastně změnila celá úroveň naší společnosti, protože kdyby každý vyzařoval tu podstatu té božské technologie, té svaté technologie srdce, tak ve své podstatě okamžitě se tady změní celý obraz a celá společnost je nikde jinde a vlastně žijeme úplně v jiný dimenzi a tohle by všechno zmizelo a bylo by úplně něco jiného. Ale k tomu se všemu jako blížíme, ale já bych teď trošku to ještě vlastně vsunul do takového života, udělal bych takový průřez a řeknu, že průměrně třeba člověk v našem životě tělesně, budu se bavit o tom těle, dožívá zhruba 80 let. V přepočtu se bavíme zhruba, přátelé, o 29 200 dní. Tak, a teď samozřejmě ještě každej tu cestu má jinou, takže prostě někdo těch dní bude mít mín, takže někomu odečtem klidně ještě dalších 10 000 dní, protože se těch 80 let nedožije a tak dále. Jde o to, ale skutečně, jestli je ten život prožitej v té kvalitě nebo v kvantitě, neznamená, že čím vyšší věk, tím kvalitnější cesta, jo? Takže teď chci právě k tomu přijít. A teď si vemte, že já ještě z těch 29 200 dnů odečtu minimálně 5 až 8 hodin na spánek. Takže zase se nám vlastně krátí vlastně ta cesta, takže zase můžeme odečíst několik tisíc ve své podstatě dnů. A já se ptám právě tebe, který koukáš, nebo která koukáš na to video, ať je tam žena či muž, ať je tam prostě kdokoliv, ať je tam třeba mimozemšťan, který ho to třeba taky zajímá, tak bych chtěl prostě říct jednu věc, že co právě dnes děláš pro to, aby si prožil ten svůj výjimečný den. Věřte, že to je ta mimořádná událost, kterou jste dostali na tu cestu. A to je vše, těch několik tisíc dní. Ale teď jde o to, skutečně, jak ty dny jsou prožívány. A věřte tomu, že i když dneska se prostě nenacházíte v tom nejlepším vlastně stavu, věřte ale, že ten dnešek je ten přítomný čas pro ten zítřek. Tím chci říct, že opravdu dostáváme výjimečně ten život jako dár. A to se ale vlastně prolíná s tou svatou technologií, protože my ve své podstatě prodáváme ten svůj čas ve své podstatě jenom vlastně za ty různé prostě osobnosti a tak dále a vlastně oddělujeme se od své přirozené ve své podstatě cesty. Jsme více vlastně hříčkou toho osudu, děláme věci, které ve své podstatě nechceme dělat. Teď si vemte, kolik tam máte ještě tisíc dní, který nechcete dělat. Takže pak se dostaneme úplně třeba k děsivému číslu, že já třeba řeknu, teď to fakt posunu extrémně, že z těch 29 200, když se dožijeme těch 80 let, odečtu teda ten spánek, ale ještě odečtu vlastně to, že děláte něco, co nechcete, tak skutečně třeba přirozeně prožijete třeba skutečně 6 000 dnů. No to je sakra málo, že jo? Ano. Jo, a teď chci říct, že prostě ten čas tam hraje velikou roli, protože my ho dostáváme skutečně na cesty, aby jsme jaksi vyrostli. A tedy používali, já chci jenom říct jednu důležitou věc, používali ten příběh, používali ten čas. Takže ať se zdá, že tyhle podmínky, ve kterých jste, nenasvědčují tomu, že by ten život mohl být nějakým způsobem kvalitnější. Věřte ale, že právě tímto dneškem tvoříte ten zítřek. A to je prostě obrovsky důležitý,
já vnímám vůbec jednu důležitou věc, nevzdávat se vůbec v tom příběhu, protože ten příběh, protože každá ta duše vlastně přichází třeba opravdu s velkým stavem štěstí, ale nějaký třeba přichází i s odčiněním. A pro mě vždycky vlastně jako odčinění je výzva. Vzal bych ten příběh jako něco, co bych pokoušel. Pojďte pokoušet, pozitivně pokoušet ten život. Opravdu toho času reálně není moc v tuto cestu na to, aby jsme ve své podstatě stáli na místě. Používejte veškerou svoji hmotu, kterou máte skutečně k růstu, ke skutečnému životu, ke skutečnému prožitku. Zbytečně nabalujte něco, co v životě třeba potřebovat nebudete. Užívejte ten prostor a čas, který jsme ve své podstatě dostali, protože to je největší bohatství, který nám má sloužit. A každý z nás se sem právě inkarnoval proto, aby ten čas naplnil, aby překračoval ve své podstatě všechny tyto věci. A v tom vlastně hraje velice důležitou roli vlastně ta svatá technologie, protože za tu dobu, co jdu skutečně tou cestou, nejenom tou současnou, ale minulou, skutečně jsem spíš jakoby mystik jdoucí v tom srdci a de facto odhaluji působení stavu srdce. A tím, jak se v srdci skutečně nachází to božství, to božský DNA, tak tam jsou vlastně úrovně vlastně, který naprosto proměňují vlastně ten život. Takže vy si myslíte, že třeba sedíte doma u notebooku a že máte, vlastně si řeknete, ty bláho, to jsme jako dobrý, to je už ty notebooky a ty telefony, to fakt šlape. To je prostě výkonná technologie. No jo, ale to je ta vnější. Přesto vlastně s tou jednu nejdůležitější technologií máte vlastně od tady, od prapůvodního vůbec stvoření ve své podstatě světa a byla nám dána ve své podstatě na cesty. A umí naprosto úplně všechno. Umí léčit, umí ohýbat realitu, umí vlastně tvořit a já vždycky říkám, že čím víc vlastně v tom vibračním stavu jsme, v čím větším stavu toho srdce jsme, tím skutečně se přitahujeme do světa, z toho světa do světa prostě naprosto všechno. Víte, co je zvláštní? Že prostě jenom jdete, vy vibrujete tím světlem a už se to děje vlastně všechno za vás. Chci zdůraznit, ale že to není stav myšlenky, že to je skutečně stav vlastně srdce, který se nezakládá už na žádných fyzických věcech, nezakládá se ani na stavech myšlenky a psychiky, ale skutečně se zakládá na vyšších stavech vlastně duše a srdce, kdy se slučují vlastně tyhle ty věci vlastně do stavu, kdy začínají vlastně hořet a vlastně toto se ve své podstatě, tato unikátní vibrace se ve své podstatě posléze vlastně otevírá do samotného vlastně jako života a celý tohle se naprosto zhmotňuje. Takže tam je úžasný, že my hledáme jaksi to štěstí vlastně mimo ten vlastně vnitřní obsah a přesto vlastně ten nejdůležitější je v nás a pak když to řeknu, a věřte, že šlape jak hodinky. Protože ještě bych se chtěl vrátit vlastně k samotné té cestě i k tomu vlastně srdci, protože jak třeba pracuju vlastně s lidma, já tomu říkám živá cesta. Tak jak tady sedím já, tak je tady Alžbětka, prostě jiný. A vemte si, veškerý vlastně učivo, o tom vlastně mluvil Ježíš a mluvili o tom vlastně všichni mistři. Vlastně vždycky ta unikátní cesta je právě v každém tom člověku. To znamená, vlastně Ježíš sám pracoval vlastně s živou cestou. On pracoval s každým tím člověkem, protože vlastně tam jsou klíče, tam jsou kódy, tam jsou vlastně všechny věci. Tak řekněme, že veškeré učení jste vlastně vy. A vlastně ten člověk, jakoby, který byť s náma třeba pracuje, nebo my sami se sebou, tak vlastně navyšujeme ten samotný vlastně život, rozkódováváme ho, rozvibrováváme ho a vlastně skutečně ten Ježíš vlastně otevíral tou hlubokou vlastně láskou samotný pole toho člověka, který se vlastně stával vlastně posléze vlastně tou
řekněme, nadlidskou bytostí, protože už nebyl jenom vlastně samotným vlastně člověkem, který byl projevený v hmotě, ale vlastně byl ve své podstatě sice v hmotě, ale byl projevenou vlastně reálnou i duchovní vlastně bytostí, kterou si zcela vlastně uvědomoval a žil. Takže řekněme, že ten samotný život, to, kdo jste, je vlastně de facto cesta, veškerý vlastně učivo. A s tím je tak potřeba ve své podstatě pracovat, aby se tam vlastně otevíraly ty stavy vlastně toho srdce, aby jaksi se zažehla cesta vlastně štěstí, cesta lásky, protože neexistuje de facto žádného všeobecného učiva na duchovní cestu. To učivo je každý z nás a ke každému se tak musí přistupovat, ke každého vlastně musíme takhle vlastně rozkódovávat. Proto vždycky říkám, že vlastně pracuju vlastně s těma lidma živě. Vlastně nazírám vlastně celou charakteristiku duše, charakteristiku ducha, charakteristiku osobnosti, vlastně celkovej záběr toho živýho života. A s tím životem vlastně pracuju, můžu vlastně tím, jak vnímám ty reality, vlastně různě ty vlákna ve své podstatě narovnávat a posouvat. A pochopil jsem, že takhle vlastně pracoval posléze vlastně ten Ježíš a mluvil ve své podstatě o tom třeba i Buddha, jo? A třeba i naše královna bohyně vlastně Isis, jo? Tož je třeba na další vlastně téma. Takže jenom chci říct, že my zbytečně utíkáme a vzdalujeme se sami sobě přesto veškerý vlastně to vědění, jaksi je vlastně v nás. Jak to vnímáš? Vnímám to úplně stejně. Dokázal by si, protože my jsme hlavně ta duše a ten duch, a většina, nebo ne většina, ale hodně duchovních lidí mají trochu problémy to spojit s tou hmotou. S tou hmotou. Jasně, protože... No vlastně já zase trošku navážu na to, o čem jsme se ve své podstatě tady bavili, co se týče vlastně toho, že my jsme začali brát tu materii obrovsky vážně. My vlastně víceméně, já to řeknu, klademe důraz na to hmotný, než na to duševno-duchovní. My jsme se vlastně jaksi v tom reinkarnačním procesu a vlastně vůbec to pole a vlastně to vědomí, který tady je, tak jsme se jaksi ztratili a zatratili, jo? Protože vlastně my de facto všechno jaksi vlastně nastínujeme a vážíme podle té hmoty. Tím pádem třeba spoustu, a to je vlastně asi ke všem lidem, nejenom k samotným terapeutům, ale vůbec asi ke všem lidem, který nějakým způsobem prostě pracují, protože ta hmota, teď se budeme teda bavit o té hmotě, nás skutečně buď v tom životě může jaksi nakopnout, skutečně teda zase, skrze peníze si můžeme dopřávat kvalitnější potraviny, skrze peníze si můžeme dopřávat víc těch prožitků, skrze srdce můžeme pečovat, ale co třeba, když vydáváme obrovské množství energie prostě v rámci vlastně terapií a sezení, tak si můžeme dopřávat vlastně dostatečný vlastně odpočinek. A teď samozřejmě spoustu lidí vnímá vlastně ty finance jako něco, že... A ty to vemu z pohledu třeba i toho terapeuta, že třeba si tam nastaví a tohle mi nikdo vlastně třeba jako nezaplatí za to sezení. Tohle, a to slyším jako od spoustu lidí a tohle mi vlastně nikdo za to nedá. A vlastně ten člověk už se tam ve své podstatě projektuje to, že vlastně už to fungovat nebude. A opravdu věřte mi, protože já bych řekl, že jsem hodně velký badatel a výzkumník fakt reality. Já s tou realitou pracuji a vnímám vlastně ty různý pole těch realit a zároveň vnímám vysokofrekvenční vlastně realitu vlastně srdce, která ve své podstatě dokáže naplnit úplně všechno. Ale vlastně tím, jak jsou tam pořád vlastně ty nízký vibrace vlastně nedůvěry, tak samozřejmě nikdy se tam ani nenastaví vlastně ten klient vlastně, nebo ten, ten jdoucí člověk a vždycky vás tam bude někdo vlastně za to sekírovat a bude vás sekírovat i za tu nižší částku, kterou tam máte, protože vám bude stokrát říkat, že vlastně stejnak na to ve své podstatě nemá, vy mu dáte vlastně ještě slevu a tak dále. Ale já bych řekl jednu věc, že my jsme prostě těm penězům dali fakt strašnou moc, jo.
takovej, já bych řekl, že ty peníze jsou spíš vladařem našich životů než službou. Jo? A to myslím, jak z pozice i toho třeba terapeuta, lékaře, kohokoliv ve své podstatě účetního, anebo z pozice platícího prostě. Jo? Protože zase někdo řekne, a já zase za tuhle službu vlastně zase nechci tolik vlastně platit a tak dále. Takže je tam, my vlastně jakoby těm penězům jsme vlastně řekli, to jsou ty vládci, kteří nám diktují ten život. No a ono by to mělo být sakra naopak. Ano. My máme být těmi vládcemi a ty peníze nám mají vlastně sloužit. Tam jsme změnili tu polaritu a myslím si, že tak to je chtěno. Systémem. Ano. Jo, protože pak samozřejmě, čím mám i tu hojnost, tím vlastně můžu vlastně prosperovat, můžu být i vlastně, řekněme, v tom těle v tom klidu vlastně přicházejí vlastně i otevírání větších vlastně prostorů duše a ducha, protože mám třeba vlastně na to vlastně čas a tak dále. Takže vlastně je tady vůbec, bych řekl, muselo by dojít k narovnání toho, jak vůbec já vnímám peníze. Jestli jako službu, jako tedy sloužící energii, anebo tedy vladařskou energii. A jestliže samozřejmě ten terapeut to tak má, že to je teda ta vladařská energie a nedovolí ve své podstatě překročit ve své podstatě mantinel tohoto, tak ve své podstatě vysílá do toho pole a vlastně ty lidi nepřijdou a tak dále. Ale je tam ještě jedna věc, kterou jsem pochopil na té cestě, že skutečně to není ani o nastavení jako mentálního nastavení, teda psychiky, že ta hojnost, jak si, to se zase ale vracím k té živý jako cestě, to ono všechno se vším souvisí. Ono totiž, to je jako když máme auto, tak je složený z mnoha součástek. A prostě jedna ta součástka prostě navazuje na druhou. Je pravdou, že můžeme nějakou dobu, že tam jsou hlavní součástky a vedlejší součástky. A že ty vedlejší součástky primárně nemají důležitost na tu hlavní, ale postupem času vlastně i ty vnější opadávají, až začnou opadávat i ty větší. To znamená, že vlastně ta hojnost skutečně se jaksi musí nacházet v našem živém poli. Jo? To je skutečná energie. To už není zase myšlenka. Tím obalem my musíme ve své podstatě být, my tím musíme zářit, on v nás musí existovat. To je vlastně, to je i stupeň vlastně lásky. To je vlastně živá vlastně energie. Všechno je to živý. A my to vlastně jaksi uvnitř nás procesováváme. Oni musí fungovat všechny ty věci komplexně. To znamená, že vlastně ta živá cesta je vlastně skutečně rozchodit, rozkmitat, rozvibrovat všechny součástky, které třeba v rámci reinkarnacích a v rámci Matrixu jaksi zanikaly v naší bytosti a nebyly používány, jsou tedy zastaralý a zrezivělý a my vlastně nemáme možnost nahodit ten systém, upgradeovat ho vlastně, řekněme, na novej. A tím se to vlastně neděje. Já jsem měl kdysi vlastně přednášku, už nevím, mnoho dávno, myslím, že to bylo na tom velkém festivale, nevím. A tam já jsem nazval, že vlastně srdce je alfou a omegou a že vlastně jako mě ta vlastně hojnost vlastně funguje. A teď vlastně jsem se tam, to byla ještě šéfredaktorka časopisu, myslím, Fénix, a ona říká, jo, a tobě to vlastně funguje, ale proč spoustu lidem vlastně ne? No proč? Protože vlastně nejsou tam ty principy vlastně živý. Táhne to třeba jenom z úrovně myšlenek, ale vlastně na úrovni myšlenek s tomu stejně vlastně nevěří, prostě, jo. Takže vlastně neustále bojuje vlastně sám ze sebou. Takže skutečně to rozzáření musí být v záři vlastně komplexnosti a všechno musí být jaksi rozkmitaný. To zase mluvil vlastně o tom, že Ježíš, celá ta bytost musí být rozkmitaná. Celá vlastně bytost musí svítit a pak se to vlastně prosvítí a jde a vlastně jako vyzáříme se nad to matrixový vlastně pole. To znamená, že to srdce vlastně, jakoby ten stav srdce září vlastně nad tím. Tím pádem tam vlastně nepřichází žádný ataky. Já jsem vlastně v neutralitě bytí. Já jsem vlastně v absolutní neutralitě bytí. Tím pádem ve své podstatě ta vibrace samotná už to generuje a tím se to vlastně všechno děje. Takže jenom k tomu vysvětlení, že vlastně tam opravdu je to o komplexnosti, vlastně opravdu o komplexním probuzení. Ale ještě se vrátíme k těm penězům. Takže vlastně je to o tom, že my jsme jim dali tu moc vladařskou a takhle k tomu ty vlastně lidi přicházejí. A vlastně člověk se musí dostat ve své podstatě za to. Ale
musí to dělat absolutně vlastně v té čisté formě. Je to v pořádku, že já za svůj čas vlastně si beru, protože ve svý pocit, co jsou peníze, ve svý pocit, proč jsme jim dali takovou moc, co jsou vlastně sloužící papírky, proč k tomu vlastně máme tak brutální vlastně vztah, vlastně, že vlastně, ano, oni je pravdou, že nás ovlivňují, můžou nás i spasit v uvozovkách v té hmotě, anebo ubodat, jo, taky. To je taky pravda, když mám jenom na kůrku chleba, je to taky prostě vlastně tím faktem. I touto úrovní jsem si ale samozřejmě poutnickou prošel a tak jsem to cítil, že jsem měl 20 korun prostě na den a fakt jsem si to užíval několik let. To řeknu ze strany, měl jsem takový, ale pral jsem je, jo. Třeba jedny takový otrhaný trenky, a to si pamatuju, to bylo vlastně na revoluci světla na zemi, a to si do dneška pamatuju, tam byly tak všichni hezky oblečený. A já jsem měl opravdu jedny ty boty, jedny ty kalhoty, a to bylo... A pak jsem měl ve svým podstatě asi 20 korun, jo. A tak jsem tam prostě jel. Ale... To bylo období naprosto skvělý, protože člověk by si tímhle měl projít, aby si zároveň uvědomil, co chce. To je zase, se vracíme i k tomu životu. My bychom si měli vlastně říct, kam směrujeme, co od toho času, od těch pár tisíci dnů očekáváme, co vlastně máme naplnit v tom životě. To je to vlastně živá bytost. No a takže tímto jsem si prošel, až jsem si prostě řekl, že si... Opravdu zasloužím tu hojnost a samozřejmě ta přišla, ale za množství práce vlastně v té živé bytosti všechny ty součástky a vlastně řekl si, že to tak chci, ale ne na úrovni vlastně tedy myšlenek, ale toho stavu a ve svý podstatě ta hojnost posléze absolutně, ona pracuje ve svý podstatě za vás. Vy už nemusíte jako ni, to už se vlastně děje na úrovni samo. A pak chci teda říct, že pak jasně, někdo má potřebu, že si řekne, ano, on si ten člověk bere za tohle tolik a tolik, je ale potřeba říct, tak jako lékař, který třeba stráví v práci, nebo kněz, který odslouží pohřeb, modlí se a tak dále, bere za svůj žolt, taky v něčem chodí oblečený jako ten lékař, tak přesně i člověk, léčitel, jdoucí člověk, terapeut, přesně na to vydává vlastně obrovský vlastně množství energie a zaslouží si za to svůj žolt. Ale zase o tom mluvil i ten Ježíš, jo? My jsme se pasovali do role, my jako máme furt jako takový ta tendence rozdělovat, separovat, říct si, tyhle na to mají právo brát ty peníze, ale tyhle ne, když si vemte, platíte poslance, ty berou statisícový platy a to vám třeba vadí nebo nevadí, jako jo, ale v pořádku, pokud ten člověk koná tu službu, opravdu je pro tu společnost jaksi přínosný. Ty peníze v rámci té hmoty mu dávají to, že může vlastně o sebe pečovat a má dostatek času v té hmotě na tu tvorbu. A přesně tak si to zaslouží i ten terapeut, kvalitní terapeut, léčitel, který skutečně vydává a neumíte si představit, obrovské množství energie a on má právo si to vlastně nastavit tak, jak vlastně cítí, protože není to tak, že má třeba stovky sezení za tu hodnotu, může mít jedno, ale vlastně taky žije v téhle realitě a musí vlastně fungovat. Takže my jsme vlastně dali takový to, tyhle ty si to zaslouží, tyhle ty si to nezaslouží. A hlavně jako, myslím, že nefunguje úplně to, já to nemyslím ve špatným, jakoby v tom smyslu, proklinitnete se, první webinár zdarma, za další platíte, jo. Vlastně já ani nemám potřebu tyhle marketingové věci dělat, prostě já cítím prostě to, co dělám tím životem, lidi mě znají více vlastně jak 18 let a znají můj průřez vlastně toho života, čím vlastně jsem procházel a peníze mě neměněj a jsem pořád tam, kde jsem, jenom jsem si prostě řekl, že ta hojnost je pro mě vlastně důležitá, dává mi rozvoj vlastně v tomhle životě, dává mi ten dostatečný relax a třeba právě než jsem šel sem natáčet to úžasné video, tak jsem třeba za 7 dní mohl nachodit 137 kilometrů a prostě věnovat se vlastně relaxaci. Každý člověk si zaslouží tu relaxaci a záleží, jak si to v tom životě vlastně nastavíte taky, jo. Buď budete pořád vlastně tím dole vibračně, anebo si dovolíte vystoupat ve své podstatě nahoru. A já jsem si prostě řekl, že stoupám prostě nahoru
A v rámci teda i toho božství mi to vlastně funguje, protože samozřejmě já tady něco můžu povídat, ale musí to fungovat vlastně na té úrovni vlastně tam. A tam já to mám vlastně zprocesovaný, tam to mám vlastně dovolený a nezjištně to ve své podstatě jak si přijímám, ale zároveň vím, že na to vydám obrovské množství energie. Odpověděl jsem, nebo je potřeba tam ještě něco třeba víc? Já bych chtěla právě podotknout, že třeba ty, když nabízíš svůj čas lidem, čili terapie, ano, tak opravdu do toho dáváš všechno. Já znám tvoji práci, já byla jsem u toho. Ale jsou třeba někteří, kteří vezmou hodně peněz a tu energii, kterou za to vyrovnají, tak ta je daleko menší. Ano. Ta není vůbec adekvátní tomu, co on přijal. Ano. Takže jsou i tací, kteří toho zneužívají. Tak. Ale jsou tací, kteří jsou zase, podceňují se. Jsou, dávají tak víc, než dostávají. Tak. Tak, a nejlepší je zlatý střed, viď? Tak. A ty to máš dobře vyrovnané. Určitě. Já, víte co, ono vlastně za tu dobu, vlastně co člověk vlastně jde, tak si není to, je tam ta kvalita, je tam nějaká kvalita. Není a ty to máš takhle nastavený, tak, že do toho dáváš tak, všechno. Tak, jo, ale někteří to tak nemají. A vždycky, oni to nedokážou tak, možná. A vždycky je tam, nebo takhle, ještě bych to řekl, vždycky je tam na prvním místě to boží, jo. To je pro mě vlastně ta. Ty ses mě dneska vlastně ptala, protože jsme měli vedle sebe nějaký papírky a prostě v tom smyslu, že pro mě ty peníze nejsou o tom, že mě dělají vlastně šťastnější. Já prostě sakra šťastný jsem a posílávám úsměv a radost do života, protože to štěstí prostě vychází z nás a nikde jinde prostě není. Je to stav bytí, je to stav života, je to stav existence, je to tím, že se naplňuje každý ten tisíctý den, pro který jsem prostě přišel, pojďme ho žít a ne ho krájet. A prostě naplno. A chci říct jenom, že to beru tak, vidíte, prostě já jsem extrémně šťastný člověk. A přitom žiješ velmi skromně. A až Betka u mě byla, takže ví, takže vím, jak velmi skromně. Velmi skromně. A mě to přitom jsi daleko šťastnější než lidi, co mají paláce, co mají auta, bazény. Jo, jo. A právě ty jsi řekla jednu důležitou věc. A přesto, když mám za ty sezení ty peníze, tak se vlastně poděkuju vlastně za to, ale můj stav to nemění. Je to, oni mi slouží. Oni mi slouží, že můžu třeba zaplatit tu elektriku, pro vás natáčet videa. Stejná, vlastně ty peníze pro mě fungují v rámci jako duchovního vývoje. Jo? Třeba rád cestuju nebo jim kvalitní potraviny. Chodím do Hare Krishna, kde jsme spolu byli, prostě úžasný, prostě a tak dále. Takže vlastně stejně to investuju vlastně dál a to je vlastně, že na nich nelpím, ani nešporuju, prostě oni mi protékají prostě vlastně dál, ale tím mi je taky dávno vlastně. Já bych řekl, že vlastně posléze ten stav srdce, a nejenom ten stav srdce, ale vlastně, jak se bavíme o, jak to mluvil i ten Ježíš, o oživování celé té bytosti a všeho, že tam vznikne vlastně takový vlastně absolutně vlastně ekologický systém, cirkulační systém vlastně srdce, který vlastně už to jako dělá. Je to stav ducha, je to stav duše a ono se to jaksi děje samo, protože ty už vlastně ani na té hmotě nelpíš, to by už to v určitý fázi jedno. Ty to jenom používá. Já si myslím, že jsme my právě tu hmotu změnili na to, že nám vladaří, než ji máme používat. A to jsou dva rozdíly. Já ji používám v tom životě. Neschraňuju, nehromadím, ale používám. To znamená ty peníze, za které děkuju a děkuju v rámci svýho webu za členství, že mě podporujete, že chodíte ve své podstatě na ty sezení, dávám do toho prostě všechno, celou svou cestu, celý svůj život a děkuju za to, že si můžu právě dopřávat ten relax, ale je to vlastně zase má odvedená práce, prostě, jo, a je to tak v pořádku, ale k tomu vlastně člověk musí absolutně dospět a naprosto čistě to vnímat. A věřím tomu, že možná se najde nějaký jedinec, který se bude dívat a řekne si, je to nehorázný. Na druhou stránku já můžu říct třeba, nehorázný může být i odměna ředitele ČEZu několik milionů. Jo? Ono, kde je ta hranice, co je správně a co je špatně, protože do toho pole vysíláme a jsou lidi, kteří vlastně z celé lásky a celého srdce vám podpoří a dávám klidně milion korun na vaší cestu, jo? Protože za milion si někdo koupí třeba, má už 10 aut, ale to 11 třeba nepotřebuje prostě. Takže je to o tom, jak my to máme ve své podstatě nastavené. Takže my jsme zvyklí, že
jiní můžou přijímovat 100 miliony a druzí třeba nemůžou. A třeba ten člověk, nebo ten člověk, který by třeba těma 100 miliony přines mnohem víc, než ten, který tu odměnu dostal. Já nebagatelizuji tady práci někoho v ČEZu prostě, nebo něco takového, ale přesně takhle to funguje. Prostě kde je ta hranice, kde je hodně a málo? Tady je ještě jeden problém. Ty třeba, když k tobě přijde na terapii, tak mu možná během 10 minut může změnit život, obrátit život tak o 360 stupňů. Ale ta energie není tak fyzicky vidět, jako když třeba někomu upečeš housku. Tak, jo, a nebo když třeba někomu opravíš boty. Tak. Tak ty energie jsou daleko viditelnější. Tak. A ty lidi spíš za to vyrovnají energii, tak, než když vlastně tam sedí, teď třeba nevidí, ano, co se děje s jejich ano životem, ano, jak se jejich život třeba do dvou roku nebo do roka obrátí. Ano, ano. To je ta nevýhoda. Ano. A tam je ještě vlastně jedna věc, ještě kterou bych možná chtěl říct. Víte, zastavím z pozice vlastně sebe. Vždycky jsem všechno obětoval vlastně tomu duchovnu. Vždycky a vždycky to tak ve své podstatě bude. A to mě vlastně dělá tím vlastně šťastným. Na druhou stranku jsem více vlastně duchovní bytosti než tím tělem, který tady sedí. Já teda na vás koukám takhle tady zhora. Já se vždycky obrovsky směju. Že prostě já nás, jak my tady takhle sedíme, tak já na nás koukám, říkám, ježišmarja, a takhle se to, je to hra, je to už, ale pojďme. Ano, je to hra. Pojďme, přátelé, tu hru spolu vlastně hrát. Ano. Já neříkám, že někdy je to těžší, někdy jednodušší, záleží, v jakým tom pásmu posléze jsme, ale všechno je vývojově daný, všechno je proces a ten proces vede ale k tomu nejvyššímu samozřejmě. Ale úplně mě baví pozorovat z toho vyššího světa, jako ty dvě loutky ve svým podstatě, a to tělo si to tady takhle jede prostě a my se tady tak hezky povídáme. Ale i skrze to tělo můžeme projevovat tu radost, to štěstí, protože to pochází pak z ducha, protože duch se raduje skrze to tělo, že vlastně ta cesta je naplňována, že je žijící, že není mrtvá, že skutečně následuje cestu k božství, k Bohu prostě, že vlastně to je celá ta cesta a všechno ve svým podstatě se tam navrací, takže všechny i ty naše papírky a ty sloužící věci. A třeba teď dám příklad v rámci vlastně tohodle světa, vidíte, a teď to řeknu, nenachází se žádného bohatství, nebo nenachází se žádné bohatství v žádné ekonomice vlastně světa ani státu. Nachází se skutečně v lidském srdci. Takže když to přejmu zase na ten důraz, že my jsme vlastně, my si řekneme, a HDP nebo tohle, hroutí se něco. My jsme vlastně všechny naše životy postavili na úrovni vlastně hmoty. Mm-hmm. Tam vlastně není nic duchovního, všechno se odvíjí vlastně na spotřebách a tak dále. A přesto to vidíme v rámci vlastně téhle války, vlastně, jak stejně i ta hmota má problémy, jak peníze vlastně mají problémy, když vlastně nejsou. A stejně nejvíc, co těm lidem může pomoci, já neříkám samozřejmě najíst to určitě, je vlastně ta láska a mír v té společnosti. Takže vlastně v celkový civilizaci. Takže stejně žádného bohatství materiálního vlastně není. Takhle ho vám vypínám a není, neexistuje. Není. Je to iluze. Takže vlastně je to i hra, nakolik my si s tou hmotou budeme hrát, ano, nakolik jí budeme klát vlastně to, že chci dát, nechci dát, anebo opravdu žiju, protože stejně neexistuje. V určitý fázi tohle je iluze a ta láska je vlastně důležitější než cokoliv jiného a to vidíme v dnešní společnosti v rámci vlastně válek a všeho, ano, že vlastně se stejně všechno hroutí a že ty peníze, které doma máme, třeba už nemají tu hodnotu, jakou měli vlastně předtím. Takže stejně nám to jenom ukazuje, že ta hmota je ve své podstatě nějakým způsobem velice nestabilní a že vlastně se máme vlastně vyvíjet hlavně v tom duchu. To já vnímám v tomhle období. My jsme strašně dlouho kladli důraz na hmotu jako v rámci světový, globální vlastně civilizace a ono se to má měnit i státy. Já bych chtěl teda teď ještě jenom se vrátit k jedné věci. Já jsem byl teď nedávno jsem procházel Prahou, Václavským náměstím a úplně mě tam do očí a mě se rozářilo tak srdce. A představte si, že tam to jde po mně takhle, že miluju tu lásku, miluju tě Bože, miluju to světlo, miluju ten život, miluju vás prostě, protože proto tady jsem. Říct vám, milujte ten život, úplně ho žít, ho prožívat ho. A tam byl úžasný festival a jmenovalo se to Praha srdce národů. A takhle jde po mně
ta Husina, a ty tam zpívali vlastně černoši, romský vlastně písničky, prostě naprostej průřez. A tam já jsem si ano uvědomil, ano, jediná naděje globálního světa je to srdce národů. Protože my jsme schopni se v srdci vždycky domluvit. A to souvisí ale vlastně i s těma válkama. Protože vlastně celý války vlastně stojí vlastně na historii. Nikdy historicky vlastně nebyly vyřešeny. Byly podepsané nějaké smlouvy o tom, že třeba se takhle to řešit nebude, ale vlastně nikdy nebyly jaksi vyřešeny v našich srdcích. Proto my vždycky říkáme, a to, co se odehrálo za Hitlera, máme někdy špatný vztah k Německu, když slyšíme Němce, nebo k Rusům, nebo Ukrajincům prostě, a tak dále, a tak dále. Vždycky si to spojíme s nějakou minulostí, že nás někdo napadl, nebo byly vypálený lidice, různý takovýhle prostě věci. Ale jediná možnost, protože i my jsme mohli být součástí toho všeho v rámci reinkarnačního procesu, takže i my jsme vlastně viníky, ale my jsme i těmi napraviteli. To znamená, že pokud nebude vlastně de facto v srdci vlastně plně nainhalována historie, těžko vlastně dojde k vlastně osvobození nás všech. Ale tím chci jenom říct, za prvý jsme už v jiném věku, důležitost probuzeního každého srdce, ale zároveň vlastně skutečně vnímám v rámci té společnosti, jak se to láme, že skutečně hmota jak si padá dolů a to duchovno se dostává nahoru. Jo? A to se bude dít v rámci opravdu globálního světa, v rámci politiky se i tohle bude dít. Bude se tohle dít i v rámci vlastně jakoby napříč vlastně tou společností, protože se budou muset domlouvat ty státy mezi sebou a nebude to pořád jenom tou hrubou egoistickou cestou. Budou muset nacházet kulturní spojení, budou muset nacházet srdcový spojení a to mi přijde, že to bylo strašně hezký, Praha, srdce národů, prostě tak to mě prostě úplně dojalo, protože si říkám, takovejhle projekt každej vlastně otevírá tu společnost. Takže vlastně to je pro mě vlastně i to, že neklást důraz vlastně na tu hmotu, ale vlastně užívat si tu cestu a věřte, že každý člověk, přátel, ať jste platící, anebo ať jste těmi vykonavateli toho zaměstnání nebo toho terapeuta, každý má právo ve své úrovni na svůj život a nehodnotme toho člověka, proč si právě třeba bere tolik a tolik, protože vždycky zatím něco vlastně je a poznáte to podle srdce. Takže my totiž máme první soud, jenom hele, podívej se, to je 10 000, ježišmarja, jak si to tohle to může, a zase vůbec nevidíme tu lidskou práci, nevidíme toho člověka, nevidíme, co je vlastně zatím, my vidíme jenom povrch. My chceme vidět jenom ty povrchy. My nechceme vlastně se zajímat třeba i, kolik stojí provoz třeba této televize. Další vlastně věci. My rádi jenom vlastně si bereme, ale vlastně třeba jako je za každým v téhle hmotě, budu se bavit o hmotě, vždycky je nějaká vlastně práce a vždycky je nějaká vlastně, řekněme, ta finanční hodnota. Nic jako... Když si mi jeden člověk řekl, a je to svatá pravda, vnímám to na těch sezení, když já bych chtěl tak pomáhat lidem. A já říkám, no víš, i charita je vlastně závislá vlastně na bohatých lidech a charita se může nakrmit lidi jenom na základě, že na to má ty peníze. Takže všechno se i od toho ve svý podstatě obví. To, že já můžu darovat, ale když sám nebudu mít co darovat, těžko něco budu moct darovat. A to je vlastně všechno to se vším ve svý podstatě souvisí. Takže jenom chci říct, že my vlastně hodnotíme povrch. Vidíme nějakou částku a vlastně pro mě je to vlastně děsivý, že na takhle věcech jako hodnotíme, jo, jako... Na druhou stranu, já ti malinko do toho vstoupím. No. Ty to všechno děláš velmi upřímně srdcem, ale jsou lidi, kteří z toho dělají biznis a kterým jde opravdu jenom o ty peníze. A je důležitý rozlišovat, tak. Kdo to má čistý, vyrovnaný, kdo do toho dá úplně všechno. Tak. A má právo na tu energii naspátek. A jsou lidi, kteří z toho dělají biznis, bohužel i v duchovnu, tak. Kteří těží z lidí tuhle energii, ty peníze z nich těží, tak. Aby si mohli dopřát cokoliv. Čili jsou v hmotě zajatý. Tak.
Ale tak, já... A to je důležité, aby to diváci rozlišovali. Ne každý je tak daleko, tak, jako ty, tak, víš? Ale já bych ještě řekl... Rozumíš mi? Jo, já tomu rozumím. Že... A já... Takový varování pro diváky, aby rozlišovali. Zcela upřímně, ano, to je pravdou. Ale já si myslím, že existuje už v dnešní době vlastně jako určitá vlastně nějaká inteligence toho srdce, a že opravdu ty lidi jako to vycítí, a vnímají. Vlastně a vnímají, že poznáš. A taková ta doba, myslím, když to řeknu ze strany jako podvodníků prostě a tak dále, jako v úvozovkách řeknu, vlastně, který se vydávají vlastně jako za tu cestu. A když vám někdo prostě přejme, abyste podepsali smlouvu na nějakou elektriku, prostě něco, a pak zjistíte, že to je prostě jinak. Tak samozřejmě, tohle ale ve všech směrech. Může to být, jo, lékař, může to být vlastně účetní vás. Vlastně taky se to stalo, znám to, kdy vlastně svěříte někomu finance. Není to můj případ, ale znám takovýhle případy. Takže vlastně ono je to... Ve všech oborech, ve všech, protože spektrech. Je to o lidech. Je to o lidech. Tak. A zase se vlastně vracíme, ano, k tomu, jak vlastně, a to je ta zase odpověď, jak vlastně dáváme vážnost té hmotě. Jo? Někdo, jo, za to bude ubližovat na základě, ano, tomu. Pořád vlastně, kdežto ta vlastně má tam být ta čistota, prima, jo, a to ještě vlastně řeknu. My jsme jako primárně neměli chtít jako úplně hned ty jaksi peníze. Vždycky by mělo být takový nad tím skutečná práce hluboká na sobě. I ten, zase dám příklad, i ten lékař, že spoustu lékařů ke mně chodí taky na sezení a opravdu fakt kapacit. A chci jenom prostě říct jednu věc, že i ten lékař studuje velice, velice dlouhou dobu. A začíná taky na nějaký čas a tou vlastně jeho kvalitou se vlastně, řekněme, ta hmota ve své podstatě navyšuje. Jakoby. A je to zcela v pořádku, je tam nějaká zodpovědnost. A takhle musíme si říct, že tam je i zodpovědnost, morálnost, etika, to souvisí se vším tímhle i s tou sezení. Takže samozřejmě člověk vlastně za tu kvalitu, vlastně postupnou práci na sobě, pak má tu vlastně vyrovnávací energii, ale nemělo by to být primární to na začátku. Vlastně já se vracím někde kdysi ke 200 korunám vlastně za celý vlastně třeba 4-hodinový vlastně sezení 1500 naspátek, ale já jsem to tak cítil, bylo to vlastně v pořádku. A mimochodem jsem dělal dvě práce, takže další třeba 1,5 milionu jsem do celé té cesty vlastně dal, abych mohl vlastně vůbec rozjímat a tak dále. Já jsem nikdy ty peníze neměl jako vlastně to, že si jdu koupit auto nebo něco takové, vždycky to byl pro mě prostředek. Já bych to řekl, peníze sebevývoji. V sebevývoji a vlastně, že jsem to tělo posouval někam vlastně a tak dále. Takže jenom chci říct vlastně, že vždycky jsem na prvním místě měl vlastně to duchovno a já bych to řekl jinak, jako ty peníze pak přišly vlastně s tím, ale nebylo to vlastně to, že to bylo na prvním místě. Ono se to tak vlastně vyvinulo vlastně posléze samo, ale nebylo to tady vlastně jdu za tímhle, to, já myslím, že tam to pak nefunguje. 100% to pak nefunguje. Nebo může to fungovat v rámci, jak ty říká, třeba nějakého toho podvolené dlouho. No, a nebo ty lidi nejsou vůbec duchovní. A nebo ty lidi jenom vůbec obchodují s duchovním. Jenom vlastně obchodují vlastně s duchovním. Já ještě chci říct, že to musí být součást tebe. Prostě jako tam si nemůžeme tady, jenom chci říct, že přátelé, nemáme žádný vystoupení, jo. Nemáme tady, jsme skutečně Alžběta a Tomáš, i když vlastně skutečně jimi nejsme, protože jsme více nehmotnými než hmotnými. Máme tady prostě, sdělujeme vám naše životy. Obsah, to, o čem mluvím, je obsah toho života. Není to vlastně někde vedle. A ty, jak jsi řekla vlastně velice dobrově, ty lidi mě znají skoro vlastně 20 let, vidí, jak žiju, jak funguju, vlastně jak nakládám s těma věcma, jak nakládám vlastně s těma financema a tak dále a tak dále. Takže pro spoustu lidí jsem naprosto transparentní, nic neschovávám, nic neskrývám. A to myslím, že ta další jako věc, jakoby, která tam je, vlastně myslím, že ta transparentnost toho života tam je velice důležitá prostě, jo. A to se vším, když transparentním ten život, ty lidi potom vlastně chápou celý ten, kdo vy jste, že tím opravdu žijete, že to opravdu děláte, pak s tím ve své podstatě nemají problém. To jsme to dneska tady rozvibrovali. To jsme to tady, ale já jsem vám přišel fakt provzdušnit vaše cesty. A děláš to moc dobře. Baví mě to, naplňuje mě to, to je to, ten dialog s tím Bohem neustále ve své podstatě spojení s ním je něco nádherného. Přátelé, no tak řekli jsme toho docela dneska dost.
Určitě, já si myslím, že jsi všechno nádherně vysvětlil. Možná jednu malinkou věc jsme nezapomněli, ale tak jako odsunuli na stranu, že vlastně to, že ty se umíš sám sebe ohodnotit. Ano. Čili, že i v té hmotě je tam určitý projev sebeúcty a sebehodnoty. Tak, tak. A to je taky moc důležitý, protože v dnešní době je úplně jiná doba, než byla před 60 lety. To existovali léčitelé, kteří pracovali zadarmo. A to byla úplně jiná doba. Ano. Nebyl kapitalismus, tak. Který tě nutí najít svoji hodnotu ve hmotě. Tak. Jinak prostě nebudeš fungovat. Já bych chtěl ještě jednou říct, že přesně my máme furt to, že vlastně někdy si napsala jedna paní, a to nebudu ani jmenovat, ale vlastně to můžeme říct. Já jsem v té době to sezení bylo nějakým způsobem 3 000 korun a ona mi vlastně napsala na to, že to si vlastně v Praze žiju za takovýhle vlastně peníze a že ona musí živit velký dům, velký auto a že má velký jako náklady. A jí napsal, že nemám ani ten velký dům, že nemám ani to velký auto a že by se možná divila, že žiju vlastně v té garzonce a že vlastně ono to tak vypadá, že mi někdo zaplatí mezi 3 a 10, ale i když tam mám teď i větší sezení, ale to už je opravdu, já bych nazval, že tam jsou nějaký sezení, který považuji za celoživotní vlastně jako dílo. Je to můj proces a ty tam jsou ohodnocený. Vlastně je to pro lidi, kteří třeba opravdu už tu hmotu vlastně neřešejí, znají mě třeba a vidí, že s nima dobře naložím, že to je třeba, abych se usídlil blízko k přírodě nebo vlastně skrze ty peníze mohl vlastně ještě víc vlastně šířit to poselství, protože to, že třeba přijedu i do Košic nebo za váma kamkoliv, je vlastně tou cenou. Jo? Není to tak, že mě nikdo pozve na vlak nebo na letenku nebo cokoliv jiný. Všechno vlastně člověk má ve svý vlastně režii, že jo, to není tak, že to spadne, že napíšu do Regio, že to ať mi dají lístek zadarmo. A k tomu vlastně chci říct, že tam to přesně říkáš, dřív to prostě bylo jiný, většinou měli ty lidi domy, měli třeba slepice, pekli si chleby a tak dále, ale žijeme skutečně v době, kdy vlastně i to, že tady sedíme, to, že používáme internet, to, že vám můžeme sdělit ty informace, všechno to jsou vlastně peníze, které i tam jaksi vlastně jsou, které vlastně používáme pro tu cestu. Takže dřív to šlo mnohem líp. Dneska i myslím, že nefunguje takový to, asi jo, v nějakých mezích otázka, i když dám taky příklad, že někdo to dělá, takže jsou třeba nějaký meditace, že tam má někdo kasičku, protože to chce třeba dělat, fakt jako si řekne, já to fakt, takhle jsem to měl taky teda, přátelé, tak jenom bych to vysvětlil. Tady je ta kasička, přispějte prostě a třeba přijde 10 lidí nebo 20, vy tam strávíte třeba 5 hodin, že jo, prostě těm lidem prostě pomáháte, směrujete a třeba z těch 10, což každý hodí tak, jak může, tam vznikne třeba 300-400 korun, nikdo nehodí vůbec. Ale teď si vemte, vlastně, že ten člověk z toho nevyžije. A teď jenom řeknu ten. A v zákulisí vlastně ten člověk pak vlastně řeší, že ty lidi vlastně tam házejí málo, že s tímhle nevyžije. Tak buď si prostě to musíte vlastně nastavit a říct, přátelé, prostě opravdu už takhle jet nemůžu. Snažil jsem se to tady pro vás dělat za ty symbolické ceny, ale prostě já už nemůžu. Já prostě tady mám teď transparentně 200 korun na osobu a buď to teda přijmete nebo ne. A to je taky iluze mnoha lidí, že oni, jako říkám, tímhle spasitelským syndromem jsem si prošel vlastně taky, jsem tady pro všechny, vlastně jsem všechno dotoval sám ze sebe vlastně, ale posléze jakoby vlastně zjistíte, že to nejde a je třeba si říct tu svoji hodnotu, je třeba si říct, vážím si toho života, miluju vás stejně, tam ty peníze není o tom, že se rozdělí mý srdce, že vlastně budu milovat toho člověka míň, že udělám míň nebo víc práce. Ale já si můžu dopřát ten dostatečný odpočinek, relax, zharmonizovat se, dát si kvalitní třeba vegetariánský jídlo. Teď všichni víme, co dneska stojí. Takže já chci jenom přirovnat tomu, že i vystoupit z vlastní iluze, chci pomáhat, ale vlastně sám mám jako ten život v troskách a nemám třeba ani sám na to jídlo. Přesně o to jde. Že pak se vlastně stane, že ty sice dáš hodně, máš obrovský energetický výdaje, protože jak já třeba znám tebe,
tak ty nic neošidíš. No. Tak jako já svoji práci neošidím. Tak věříme, že většina lidí to tak dělá. Energetický výdaje a malý příjmy a pak se stane to, jak jsem dopadla já, že vlastně jsi úplně vyčerpaný k smrti, protože máš daleko větší výdaje než příjmy. Tak. A pak se musíš zastat a říct, tady něco je špatně, dělám špatně. Tak. A ty jsi to řekla ještě o tom, ještě hezky, a je potřeba, byť jsme duchovní bytosti, jsem více duchem než tím tělem, ale přátelé, sami víte, že i to tělo se rádo někde natáhne, odpočine, aby mohlo, aby jsme třeba tady mohli předávat věci. A to je důležité, takže prostě opravdu, pojďme používat ty prostředky, a ať se nestávají těmi vladařemi. A přesně jsi to řekla krásně, dřív to takhle šlo, nevracíme se pořád, my jsme i v jiný jako evoluce, my se pořád vracíme. To ano. Víte, dřív to bylo takhle. Ano, a další věc, teď ani nefunguje. Dřív si se mohl dobít, třeba s někým si se setkal a tak jste se spolu radovali a poměli jste se prostě navzájem, jako nemyslím, jako, že třeba si popovídali si, dali si něco dobrýho. A navzájem jste se na sebe nabili. Ano. A prostě ta energie proudila. A poslední roky ta energie vůbec neproudí. Protože všichni jsou v transformaci, v procesech, vyčerpaní a spíš schání energii těch druhých. Čili teď není ani kde se dobít. To je taková prekérní situace, že když člověk nemyslí na sebe a nehlídá si tu energii, tak vlastně se nemá mimo přírody, se nemá kde nabít. A to by člověk musel být pořád v přírodě, aby vůbec tu energii jako vyrovnal. Tak. A přesně, a tam to je i o tom, že já se třeba rád setkávám s mnoha lidma, jsem zvaný na kafe, na dortíky, všechno, ale vlastně tam to musíš uhlídat, protože vlastně i když všechny lidi mám rád, nemůžu se stát všema, jo? Je to prostě, to vlastně nejde. Mám vlastně přátelé, miluju vlastně všechny ty lidi, ale jak si vlastně máš vlastně, jako kdyby vlastně tu nemůžeš obhospodařit prostě všechny. K tomu jsou třeba pak ty sezení, že se můžu potkat, že vlastně striktně si vlastně dám vlastně ten čas, já taky potřebuji pak svůj vlastně volný čas. A to už dneska taky umím říct. Třeba právě děkuju všem lidem v Košicích, kteří tam byli a my se pak měli jakoby potom přestávku a nebo se to skončilo a chtěli, byli asi dva lidi nebo tři lidi, kteří mi nabídli vlastně to, že mě vlastně po těch krásných Košicích provedou, ale já už s tím, že jak jsem tam letěl, jsem viděl, že chci být sám na ty Košice. A teď vlastně já z podstaty, který vždycky na všechno kejvnul, všechno, tak jsem řekl, jste obrovsky moc hodný, ale já chci být sám. Ale miluju vás. To neznamená, že když my si řekneme, opravdu chcem si to prožít takhle, tak to není o tom, že odmítáme toho člověka, ale my víme, co chceme. A někdy prostě... A co potřebujeme. A co potřebujeme. Takže přesně já vím, že bych tam třeba 5 dalších hodin chodil, ale nestalo by se to, co jsem chtěl já. Věnoval bych se něčemu, čemu třeba vlastně už se věnovat nechci, protože jsem tam vydal obrovský výdej vlastně energie, který si chci vlastně zpracovat, vlastně užít. A třeba příště se s někým klidně vlastně rád potkám. Ale není toho, zase se vracím, máme několik těch tisíc dní a stejně tak, jak miluju Boha a vás, tak mám rád i ty tajmy pro sebe. Jo? A je to vždycky důležité u mě říct, teď je ten můj time, ale na tom není nic špatného, nebo takhle funguje. Na regeneraci. A tam je ještě úžasný, že ty si fakt řekneš, přátelé, takhle funguje můj život. A já už jsem ve fázi, že mě třeba spoustu lidí odsoudí to, jak to mám nastavený, ale spoustu lidí mě soudit nebude. Ježíš, když jsi říkal, může... A za co by tě chtěli soudit? Ale vnímám to třeba, ať se bavíme o té hmotě, rozumím, jednáme po povrchu, jo? Nejdeme do těch hloubek, nevidíme to, čím vlastně člověk prošel, to, co všechno pro to udělal, to, kolik vlastně energie, a nejenom energie a všeho vlastně to vlastně stálo, a my vidíme jenom jednu mantru a vlastně podle té mantry my máme tendenci vlastně soudit. Tak jo? Ale vlastně tohle, už tohle mám prostě, víte, co je sranda? Když klečíte před Bohem v té čistotě a radosti a upřímnosti samozřejmě k sobě, tak víte, jak to máte nastavený vy. A já vím, že jsem v tomto fakt čistý, transparentní, že nikomu nic zlýho nedělám a prostě, že vždycky se může vlastně najít vlastně někdo, kdo mě bude mít rád a nerad, a je to zcela v pořádku. I když budu na dně a kopne si do mě, bude mě mít nerad, i když budu v tom nejvyšším vrcholovém štěstí, stejnak si do mě může kopnout, ale furt je rozdíl mezi tím být v tom štěstí a nebo být na tom dně. Takže to znamená, to je ta i priorita vlastně toho života. Já přeci nemusím sebe poškozovat svůj život, to, že pomáhám vlastně lidem. Já mám stejně nárok na kvalitu
kvalitu života jako kdokoliv vlastně jiný, jo. A to je vlastně o té sebeúctě a sebehodnotě prostě, jo. A teď se vracím vlastně třeba právě i k těm cestám, že vlastně je množství energie vlastně, který se sem vlastně dává a ty cesty vlastně taky nějakým způsobem se vlastně vydávají vlastně té aktivitě vlastně finanční. A víš sama, že já jsem se vždycky snažil i podporovat v rámci tohodle, prostě, že vždycky cítím, že to je vždycky férový, že cesty tady plnějí svůj vlastně účej a zasloužejí si vlastně taky přijímat, jakoby, jo. Jedna věc je dávat a druhá věc je umět dát, jakoby, jo. To znamená šířit prostě pro takový obrovský publikum, to znamená obrovské množství energie a samozřejmě obrovských nákladů, že jo. Tak já jsem taky kdysi pracoval ve hmotě, vím, co kolik stojí, vím, co stojí kamery, kameraman, vím, co stojí střihy, a tak dále, a tak dále. A to prostě v té hmotě, to se zase vracíme vlastně i k té charitě. Charita může dávat jenom na základě toho, že ona sama má. Že má toho mecenáše třeba, anebo že má vlastně sama ty peníze. Těžko vlastně i té charitě někdo něco dá, anebo ano, dá, ale dají třeba ty lidi, kteří můžou zase třeba dát, nebo dají z toho nejmenší. Vždycky je to koloběh věcí prostě, jo. Takže i ty cesty k sobě si zaslouží v tomto ten transformační krok a já to jako v tom absolutně jako vnímám, aby mohli dál šířit to poselství vlastně duchovna, tak potřebuju vlastně svůj vlastní upgrade a tomu upgradeu se vlastně blížíme, milí diváci. Ale my vás milujeme, to je na tom, když já fakt dneska mi i to srdce tak vlastně rozkvětá, že si uvědomím, že to je fakt 12 let, v rámci cest k sobě, kdy se tady natočilo, to ve mně dýchá historie, ve mně dýchá, kolik práce se vlastně obrovský vlastně udělalo, jaký posun vlastně ty cesty vlastně udělalo. Díky cestám vlastně spoustu lidí se vlastně zviditelnilo, díky tomu, že vlastně cesty byly, tak můžete dneska navštěvovat množství lidí a ty cesty byly vlastně tíma, který vlastně tyhle lidi zviditelně a vy je dneska znáte, takže ty cesty k sobě plní obrovský médium v tom smyslu, že se s těma lidma můžete setkávat, i když třeba dneska už v cestách nejsou, ale díky cestám třeba vyrostly. Jo? Takže to všechno se vším souvisí a vždycky je důležitá podpora prostě navzájem. Vždycky jsem to tak měl, tak to tělo i vnímám, že skrze to tělo, tu duši, ducha to musí týct. Jo, to nemůže myslet jenom, to je sobeckost, pokud myslím na sebe. To přesně nastavím i v té přírodě, postavím tu přehradu jako ten sobec prostě, postavím ty, a přesto ta řeka docela jako plyne. A to se zase vracím k té hmotě, že sobeckost jsou vlastně pak ty peníze, protože zase se stávají našimi vladaři. To znamená, my neumíme vlastně dávat. My vlastně jako to, a to je vlastně, to je obrovský vlastně nebezpečí pro celou tu civilizaci napříč vlastně válkama a všema, protože třeba dám teď příklad, co všechno ty peníze můžou a nemůžou. Proč si myslíte, že třeba vojáci bojují vlastně třeba, i když třeba ruští vojáci na Ukrajině, není to o tom, že by třeba bojovali, chtěli třeba to srdce, mají strašně obrovské, ale dělají to vlastně pro peníze, že celá ta jejich rodina nemá peníze a jdou v rámci toho bojovat nikam do války. Takže ty peníze se točí ve své podstatě jaksi ve všem a někdy dobře, někdy špatně, ale prostě my z nich děláme ty vladaře a přesně ovlivňují všechny a všechno. Jo, to je potřeba tady vlastně říct. A jenom se chci vrátit vlastně k tomu, že nebýt sobecký a umět je nechat plynout, ať jsou těma zdravýma penězma, ať prostě, ať mají lidi všichni, jakoby, ať, protože je hojnost tady ve své podstatě pro všechny. A to se zase vracím vlastně asi závěrem, vlastně, že není žádný ekonomiky vlastně ve své podstatě světa, která by byla skutečně bohatá, protože největší bohatství je láska. A přesto vlastně, i když nikomu nějakému vojákovi zaplatíte obrovské peníze, neznamená ve své podstatě, že to je jeho vítězství, protože on může zažít za ty peníze mnohem obrovský velký utrpení. Takže ne všechno si jde za peníze koupit, a ne všechno díky penězům je dobrý vlastně kupa, protože můžou plnit všechny ty formy. Ale myslím si, že by neměly být hlavně sobecký. A to máme jako lidstvo problém, protože my vlastně fakt, a to se vracím zase na začátek,
jsme ve své podstatě materiálně v tom tak pohlcený, že vlastně nás ovládá ta hmota, než aby vlastně byla použita. A to myslím, že v tom ten duch pak nemůže fungovat, protože vlastně duch je svoboda, duch je láska. A čím ve všech, stýká se to ve všech aspektech toho života, pokud neumíme vlastně dávat a ty peníze jsme právě stvořili na, jako největší takový ďábelský, jako když to řeknu, čím, že tam my se nejvíc chytíme. Protože tam můžu být tak sobecký, že můžu myslet jenom na sebe, anebo opravdu můžu vlastně být skrze ty peníze, šířit veškerý dobro, veškerý lásku, podporovat společnost, podporovat všechny dobrý vlastně věci a tak dále. Takže tam to vždycky závisí na nás všech. Jo. Takže pojďme si dávat, pojďme prostě v tomto překračovat ty věci, protože opravdu v tuto chvíli, co jste dokoukali video, utek jeden právě z těch dní. Takže věřte, že není to nekonečno dní, jsou to tisíce dní a že závěrem bych chtěl říct, že to je to největší bohatství a zároveň právě teď měníš tou přítomností ten zítřek. Žijme ty výjimečné okamžiky, milujme jeden druhého, protože pro lásku tady všichni jsme a pojďme, aby nás ta hmota nezžírala, ale skutečně jsme ji používali pro ten život, protože to je to nejdůležitější, když umíme jeden druhýho obdarovat, vážit si práce jeden druhýho. S láskou k vám, miluju vás, Tom. Děkujeme. Jsi láska.